Není to vůbec jednoduchý. Myslíme si, že máme uvašeno, ale vezmeme termokameru a zjistíme, že třeba 30 cm pod náma, pod nohama máme třeba 300 stupňů. Neustále se to za námi zase rozhořívá. Je to nebezpečný pro kluky, poněvadž ty stromy jsou samozřejmě poškozený. Takže musíme být opatrní, aby to na nás spadlo. Máme tady pilaře, kteří ty poškozené stromy likvidují. Nicméně pohybujeme se na Římse. Dál už nepůjdeme, protože už by to bylo nebezpečné. Snažíme se navigovat hašením z vrtulníků, ty se tady střídají na luce jeden za druhým. Avšak není úplně jednoduchý přes navigovat na jednotlivá místa, protože těch míst a těch bodů od jednotek, který je tady nespočet, je strašná spousta. Takže je to vlastně o tom, že hasiči musí dohledat ta místa spíš sami.